Zapomíná, že teď časy, kde nebyl slunce, ale součást masy, všichni jsme měli stejný prd, ale byli silnější než smrt. Slunce vycházelo, i zapadalo na východě, a že nebyla možnost volby, byl si v pohodě. Teď aby se furt rozhodoval a učil z vlastních chyb. Říkáš mi soudruhu, to za nás bylo líp. Vážena byla ráda, že má doma pracanta, měli jste garzonku a jednušku a trafanta, stejně jako Franta. Teďka máš oprávku a Franta Mercedes, co teď doma vyslechneš si, tak to je děs. Teď abys vydělal pak na Peugeota, pak snad něco budeš mít ze života. Ještě žena píše do terénu, vydělá to na džíp. Říkáš mi soudruhu, to za nás bylo líp. Tak vyčkáváš, jestli je zase nezvolí. Vždyť každý správný čekáček chtěl by radši žít za to táče. Zavřeli tě jednou tu a jdou k čertu, teď jako pak obloudíš po Albertu. A nemáš fintu, jak mezi regály najít cestu ven z labirintu. Říkáš mi soudruhu, čemu je mi 62 druhů toaletního papíru na jednu díru. Do hlavy ti to nejde, vždyť je to jako špatný vtip. Říkáš mi soudruhu, to za nás bylo líp. Scházeli jste se pobytek, četli sami zdat, scháněli modlí knížky a banány a nikdy v tom nebyli sami. Hráli jste si z STBáky na schovku a na honěnou taky. Chodili po výsleších, udávali kamarády, život měl krády. A to nikdo nezaspíval, toho prostě někdo tí. A teď mi vyprávíš, že za vás.